Městská část se o výstavě tramvajové trasy dozvěděla z novin, konkrétně z brněnského deníku. Dříve nás nikdo předtím neinformoval. Na základě téhle zprávy městská část vyvolala debatu na magistrátě města Brna s náměstkem Richardem Ráskem. Byl nám tam kompletně představený projekt znovu zprovoznění tramvajové trati. V podstatě tramvajová trať povede ve stávajícím profilu trati, která dříve vedla do Líšně. To znamená pozemcích drážního tělesa. Tramvajová trať bude končit v areálu dnešního technického muzea na ulici Holcova. První věc, kterou považuji za nejzávažnější, tak je křížení drážního tělesa s vozovkou, a to hned ve dvou místech. Jedno místo je vlastně u čtyřproudovky Drčkova, druhé místo je u druhou pruhové komunikace na ulici Holcova. Obě dvě místa by měly být řešeny světelnou signalizací. Další problém, kým způsobem dojde k odhlučnění bytové zástavby, protože ta trať povede vlastně v bezprostřední blízkosti domků, které jsou na ulici Holcova. Městská část podnikla několik kroků. Ona schůzka, kterou jsem ji zmínil, dalším krokem je vyvolání veřejné debaty, která proběhla dnes 22.2. v sále městské části Brno-Líšeň. Účastnili se jí zástupci dopravního podniku jako zástupci investora a zástupci samosprávy městské části Brno-Líšeň. Komu vlastně ta tramvaj hypoteticky by sloužila? Holcova má 134 čísel. Když se na to teďka jsou a my můžeme tu šalinu dostat do Líšeň. Určitě zakládat nějaké občanské sdružení, oslovit veškeré ekologické iniciativy, veškerými možnými právními cestami, pojďme bránit výstavbě tramvaje. Výstavba znovu zprovoznění tramvajové trati by měla začít v měsíci srpnu letošního roku. Bohužel o délce výstavby zatím nemáme žádné bližší informace. Vzhledem ke skutečnosti, že městská část Brno-Líšeň není investorem této akce, doporučuji občanům v případě nějakých připomínek či nějakých dotazů, aby se obraceli na magistrát města Brna, odbor dopravy a dopravní podnik města Brna.